Vlastní dům. Velká, prosluněná zahrada. Blízko do lesa a přesto dobře dostupné do města. Připomíná vám to váš sen o bydlení? Jmenuji se Kamila Kopecká a toto je ideální místo pro život. Jedná se o rodinný dům v Ostravě Michálkovicích na ulici Východní. Dům je dvoupodlažní, o dispozici 4+1 s garáží a nabízí další možnosti změn co do počtu pokojů. Je z 90. let, takže určitě bude potřeba vhodná rekonstrukce pro moderní bydlení, která vám však umožní z toho udělat ideální dům. Nejvíce určitě oceníte velkou a hlavně slunou zahradu, která je krásně rovná a nabízí celou řadu rozvržení relaxačních koutků. Zde můžete mít terasu se vstupem do obývacího pokoje. Toto místo přímo vybízí k umístění bazénu a zde mohou mít děti svůj kousek světa. A když vám bude zahrada malá, můžete si skočit do blízkého lesa. Tady ulice končí a je tady díky tomu absolutní klid. Tohle kouzelné místo s pocitem téměř samoty u lesa je ale skvěle dostupné do centra města. 5 minut to trvá autem, 10 minut pěšky se nachází nejbližší zastávka, odkud jste za 13 minut v centru Ostravy. Ale pro skvělé zázemí nemusíte jezdit daleko, protože v Michálkovicích najdete mateřskou školku, školu, knihovnu, obchody i lékaře. A pro vaše děti je tu skatepark a dětské hřiště v místním parku u kostela. Ještě váháte? Přijďte se podívat. Tohle místo vás absolutně nadchne.